Dámy a pánové, vítejte opět po delší době u hry Soviet Republic. Dneska se podíváme na verzi 0.9, která vyjde na veřejnou betu až 26. prosince, ale my už se na ní můžeme podívat o chloupek dřív. Každopádně jsou tady už první dvě mise v kampani, my si ale dáme custom mapu, dáme si novou republiku a nastavíme si kompletně všechno samozřejmě na realistický. OK, úplně všechno ne. Peníze realistický necháme, což by nám mělo stačit. Realistický mod necháme povolený, to znamená, že nebudeme nic moc kupovat jenom volně za peníze. Všechno budeme muset poctivě vozit autama, vyřešit na to logistiku. Reakce občanů, pokud budou nespokojení, hele, máme tady jednoduchý, jo, prostě došly banány, no tak co, nikoho to nezajímá. Došly banány, OK, jestli dojdou i pomeranče, tak se odsud stěhuju. Došly pribyňáčky, upalte starostu. Hele, já myslím, že tady to je trošku zbytečný, takže si dáme reakce našich občanů, aby byly střední. Ohledně energií, chci samozřejmě, aby jsme řešili jak elektřinu, tak palivo, necháme obojí. Vodu si určitě povolíme, odpad taky a pokud budeme bourat baráky, tak po nich zbyde bordel, který bude muset odvozit, což je absolutně super. Údržbu necháme absolutně nový mechanismus, stejně jako vlastně odpad, na který jsem se ještě vůbec nepodíval. Máme tady sezóny, ty necháme povolený. Ohně v budovách necháme na normální obtížnosti. A jediný, co zakážu, tak jsou globální eventy, protože ty mě tak nějak nezajímají. A pollution necháme si povolený. Vzdělání si necháme komplexní, chci, aby jsme museli řešit školky, školy, vysoké školy a podobně. Samozřejmě kriminalitu si tady necháme zapnutou, takže budeme mít kriminální živly, k tomu budeme mít policii, soudy, věznice. Necháme si i komplexní simulaci provozu, budeme muset nastavovat semafory a podobné věci. A necháme si i výzkum, který je taky pro mě úplně nová věc, takže jsem zvědavý, co všechno ze začátku budeme mít zablokováno. A den necháme si samozřejmě, jak se tady střídá. Nedávno vyšel update a v noci jsou teďko mnohem světlejší, než byli dřív. Za mě je to super. No a začneme v roce 1970, ale začneme v 60. Protože tím, jak je to těžký, tak všechno bude trvat 100 let, no a my si všechno budeme muset poctivě opravdu postavit ze svých vlastních zdrojů. Takže s tímhle jdeme do hry. Tak jo, vítejte na naší mapě. Podíváme se, jak to tady vypadá. Vypadá to, že máme teda nějaký poloostrov, kde máme modrý červený hranice, klasika. No a my se dnes budeme samozřejmě začínat u hranic červených, aby jsme mohli obchodovat pomocí rublů. Dolary, ty když tak nějak utratíme něco tady, když tak třeba nakoupíme nějaký stroje, uvidíme. Každopádně budeme teďko sem, do tohohle z toho rohu, tady k Provebiamu. Ať je to, co je to. A budeme začínat tady. Koukal jsem totiž, že dokud si nevyzkoumáme uhlí, železo a takovýhle věci, tak mi to neukáže, kde to na mapě je. Každopádně, pokud se vám to chce odpracovat opravdu vy sami, tak můžete jít sem, kliknout třeba na důl s železem a jít po celý mapě a hledat. Já už jsem nám našel, že máme tadyhle uhlí a hned tady nedaleko v těchto místech někde je potom železo, což bude absolutně super. Takže naše první město bychom si mohli postavit tady v těchto místech. Elektřinu potom budeme muset přivést z těchto hranic, protože elektřinu nemáme tady, ale tohle jinak bude naše hlavní napojení. Musím postavit garáž, spojit to se silnicí a od hranic si nakoupíme vozidlo, který do té garáže přijede. Tak jako první si postavíme cestu, kterou postavit můžeme. Prostě jenom tady ta bahnitá krásná cesta a půjde to sem. K tomu jdeme do stavění a postavíme si construction office. Tyhle ty můžeme postavit 4, jsou zadarmo, nevejde se na ně skoro vůbec nic, ale je to do začátku absolutně super, kde dáme construction office 1 a 2. Postavíme tady velkou megasilnici, kterou uděláme ze štěrku a protože, hej, jako to už snad všichni víte, kdybyste postavili jenom tu bahnitou cestu a začne pršet, tak auta pojedou 8 km za hodinu a nikam se nedostanou. Takže musíme minimálně začít se štěrkovou cestou a tu si dáme sem 2,5 km, bude to opravdu dlouho trvat. Každopádně já chci, aby jsme to stavili na několik etap. A rozdělíme tohle na úseky, i když možná na úseky to teďko nerozdělíme. Co udělám, tak to potvrdím. A tenhle jeden mega velký úsek bude teďko potřebovat 800 tun štěrku. A koupíme na Construction Office první vozidla. My určitě budeme potřebovat dumper. No a jelikož tady budeme vozit štěrk sem, nepotřebuju nic rychlého, ale spíš co má velkou kapacitu. Tenhle 25 tun, 1, 2, takže koupíme tady 3 dumpry. Dále budeme muset koupit jednu distribuční office, kterou si dáme sem. A budeme muset koupit samozřejmě i palivo. A to si sem dáme tuhle zadarmo stanici, kde, no ona to ani pořádně není stanice, je to prostě místo,
Rozdík jak se s tím prachem, kde máme akorát prostě tady, já nevím, no, pár nafty naskládaný a hoši si tam přijedou a natankujou. Teďko distribuční office, budeme teda potřebovat koupit nějakou cisternu a na tohle nám bude stačit, hele, V3SK klidně, i když časem my si to auto asi necháme a posuneme ho potom někam ke městu, takže postavíme tady jednu cisternu a nastavíme samozřejmě, tak jezdíme sem, tady budeme nakupovat a jezdíme sem, kde tady budeme vykládat. No a musíme teďko počkat, až cisterna přijede do distribuční kanceláře, aby distribuční kancelář si uvědomila, co vlastně má za vozidla a co může vozit za věci. Tak, dobrý den, pěkná Tatrovka, výborně, a ty budeš vozit pouze palivo a budeš ho vozit sem. Pokud teda máme nastaveno 50%, tak to znamená, pokud tady bude méně než 10 tun, tak tohle cisterna pojede a pojede pro 11 tun se do ní vejde. Ok, my bychom tohle klidně mohli nastavit na 40%. Parádní. Takže o palivo máme postaráno. Tyhle ty auta teďko budou potřebovat štěrk a tím dáme, jak si samozřejmě jezdí kupovat štěrk na hranice. Takže hoši, jezděte tam, no a jakmile bude palivo k mání, tak si ho tady kupte. Tohle je boží. A vyráží do ulic. A proti té Tatrovce, jak je malinká Tatrovka. Počkej, až vedle tady toho zaparkujeme tráboše. To bude mega velký rozdíl. Každopádně o tohle máme postaráno a co my budeme potřebovat dál, tak je samozřejmě přinést elektřinu do našeho města, kde ji budeme muset přinést od hranic a to máme, kde jsem to ztratil? Tady, tohle to místo. Takže já si sem dám teďko jeden switch a semhle dáme asi co nejvíc teďko zvládneme, tady těch 15 MW. Tohle bude potřebovat 3,5 tuny ocele, protože každý sloup potřebuje mega moc tuny ocele. Hele, my bychom mohli postavit jeden sloup za druhým. Kdybych to stavil ručně po jednom, tak si všimněte, že já můžu malinko natáhnout vzdálenost o 30 metrů. Takže pojedeme hezky poctivě a podstavíme normální vedení, kde ale já potřebuji opravdu ušetřit. Tohle z toho, podívej na to, 3,5 tuny, když dám 3 sloupy, tak to bude 5,2 tuny ocele a ocel je opravdu nejdražší věc na celém tomhle projektu. Takže my začneme s něčím menším, 6 MW káblik, to bude fajn. A 0,83 ocele, 1,2, tohle to bude super. A všechno tohle teďko budu stavět ručně a takhle pomaličku po těch 130 metrech, aby jsme to aspoň natáhli v opravdu maximální možnou délku, jak můžeme. A přivedeme si to až k městu. A takhle by to asi stačilo, takže tady máme opravdu dlouhý vedení, který trošku zvládne něco přinést a můžeme to odkliknout. No a samozřejmě tohle se nám teďko taky nepostaví, takže budeme tady muset udělat podobnou věc, co jsme udělali u druhého přechodu. Dáme si sem jednu cestu a možná ji rovnou postavím takhle rovně. K tomu si postavíme jednu konstrukční kancelář a ono možná budeme na tohle potřebovat dvě, takže dáme rovnou dvě. Na tohle samozřejmě budeme opět potřebovat palivo, jinak auto za chvíli přestanou jezdit, takže to šoupneme hned dolů a k tomu dáme jedno malý depo, což tohle bude stačit. Do depa teda koupíme zase nějaký vozidlo, který bude vozit palivo a tyhle vozidla já pravděpodobně časem prodám, protože stavět tady odsud cestu do města se mi asi chtít nebude a koupíme teda to nejlevnější, jenom tady jednu V3S-ku. Tak pojď holka ke mně. Tady ke stavitelům nastavíme všechny tyhle věci, že chci, aby teďko, co budou potřebovat, tak aby brali z hranic. Každopádně my si teďko budeme muset koupit několik věcí. Tyhle věci budou potřebovat beton, štěrk a asfalt. Takže za rublíky koupíme na beton jeden mixer teda a potom koupíme na štěrk a na asfalt jedno dumpra. Tohle nám tady bohatě bude stačit. Dále budeme potřebovat více betonu, více štěrku, více asfaltu. Budeme potřebovat nějakou ocel, na to budeme potřebovat Tatrovku, jako je tahle, a potom budeme potřebovat elektronické součástky, takže k tomu zase bychom mohli koupit Tatrovku a koupíme tady s přikrytou korbou. Tím pádem by tady měli mít opravdu všechno, co budeme potřebovat. Můžeme to odpauzovat a hoši, pojďte k nám. Tobě rovnou nastavím, aby si jel sem, nakoupil si tady palivo a odvez si ho sem. No a já si to teďko budu hlídat, nechám ho jenom, jak to přiveze dvakrát, třikrát, nebudu tady stavět distribuční kancelář a pošleme ho potom zpátky zaparkovat do depa. A jeď tady, výborný. Vy máte akorát nastaveno, že tady můžete stavět, což je super. Dále budeme stavět tohle vedení, to potřebuje, vypadá to stejné věci. A budeme potom stavět tohle mega velký vedení, který bude potřebovat taky stejné věci.
Teďko tato kancelář už je plná, takže půjdeme vedle a budeme se samozřejmě muset postarat o lidi, což zatím bychom mohli koupit klidně nějaký malinký autobus, mikrobus možná, asi jo, dáme ten mikrobus a taky, aby jsme malinko lidem pomohli a všechno jim odsejpalo od ruky, tak potom, až budou stavět elektrický vedení, tak bychom se mohli dát jeden jeřáb, a který máme Tatrovka Speed Level 26, V3SK 23, 3000, 5000, dáme tady V3Sku, tohle to bude dobrý. Tak, auta už si tady tankujou nějaký palivo, máme tu 3 tuny paliva, což je úplně super. Já myslím, že teďko, jakmile ty sem přivezeš dalších, a ne, ty si jdeš natankovat. Tak si natankuj 380 litrů, víte co, já ho možná už pošlu teďko, pojď sem, tohle to zrušíme. Už nic nenabírej. Já si myslím, že tohle palivo, tady na ten malinký kousek, co budou naše auta, tak bude bohatě stačit. Přeci jenom nechci vyhazovat zbytečně peníze za něco, co nepotřebujeme. No a Tatrovky už tady vozí materiál, tohle jde krásně. Takže my půjdeme teďko sendle a začneme budovat naše město. Připravíme tady naše základy, tohle potom postavíme s klasickou už stavební společností, ale musíme to tady naplánovat. Takže jako první bych to viděl, že budeme potřebovat cestu a mohli bychom ji natáhnout jenom volně kamkoliv někam sem. A hned to potvrdím. Jako další postavíme ubytování a máme tady několik typů. Většina baráků je teďko schovaná pod výzkumem a když se podíváme na tyhle baráčky, tak nejvíc mě zajímá kvalita bytů. Protože pokud tomu rozumím dobře, kvalita bytů limituje, jak maximálně může být štěstný váš občan. A pokud máš štěstí na 55, tak by to pro nás bylo velmi rizikový. A máme tady něco 89, ale to je malinký, 80%. Jak to vypadá tady s váma? Tohle jsou cihlový baráky. 87% pro 110 workrů, to vypadá dobře. A potom tady máme taky cihlový, 68%. Hele, je to jasný, zatím naše město bude takový monotónní, tak já myslím, že bychom mohli rovnou 5 takovejhlech dát do města a potom to postupně rozšiřovat. Co ale určitě nechci, tak je teďko dát sem obyvatele. My si je sem dáme, až naše město bude totiž plně připravený, až budeme mít obchody, vytápění a takovýhle základní věci, vodu, odpad a tohle. Takže začneme s bytem, podržím kontrol, aby se mi to nespojilo s touhle silnicí, protože to nechci. A dáme to asi jeden sem a takhle. I když tady k tomu baráku je udělaná silnice, tak tuhle silnici tenhle barák nepotřebuje. Myslím, že je tady pár výjimek s některýma budovama, ale většinou, pokud budova nemá parkovací místo, tak není nutnost, aby byla připojena na silnici, což je absolutně super vědět, když budeme potřebovat, jakmile napojíme klasické cesty, musí tam být aspoň cesty pro chodce, ať už z bahna, nebo štěrku, nebo asfaltu, tak potom se do nich dostanou jak hasiči, záchranky a všichni, kdo budou potřebovat. Takže něco takového bychom tady mohli udělat. No a teďko se jdem postarat o odpad. Odpad je tady absolutně mega věc, vůbec ještě nevím, jak to funguje, ale vím, že se to potom bude třídit, pálit, prodávat, zpracovávat a bude tady, opravdu je to hodně promakaný řetězec. Docela se ho bojím. My zatím ale dáme klasický popelnice tady, jenom na mixnutý nějaký, ak sem dávají cokoliv, prostě co tady budou mít lidi, tak se vyhodí. A dáme to do těchto popelnic sem, asi bychom to mohli dát semhle. A to samý, ne, tak to uděláme z druhé strany. A jelikož já chci, aby tohle bylo symetrický, přeci jenom popelnice mít tady pod oknama budou mít strašnou radost, tak to dáme sem. Tohle potom budeme hodně často vyvážet popelářem a snad by to tu nemělo nějak extra smrdět. Výborný. Dále lidi budou určitě potřebovat, co budou potřebovat vůbec, obchod. Dáme jim sem asi, mohli bychom hele malinký obchůdek. A ten je pro 105 lidí, má kapacitu na 7,5 tuny jídla a na tunu masa. Což my bychom ale mohli rovnou udělat, tak je asi dát obchodní centrum, malý, 180 lidí zvládne, ale hlavně dáme tam jak elektroniku, tak i oblečení na jedno místo. Takže teďko obchodák dáme na druhou stranu. Dále budeme potřebovat hospodu, ale hospoda je tady pouze pro účely. Pokud vaši lidi jsou nespokojení s něčím, tak jdou chlastat. No a pokud budou spokojení, tak vlastně do hospody vůbec nepůjdou. Kdyby chodili pořád do hospody, tak jejich zdraví taky půjde pěkně dolů a to by taky potom pěkně našponovalo vaše zdravotnictví a mohla by začít jedna velká špatná spirála, což my nechceme. Takže hospodím sem dávat ani nebudu a spíš se opravdu budu snažit, aby měli všechno ostatní, co budou potřebovat.
tady u obchodu bychom jim taky mohli dát velkou autobusovou zastávku. Přeci jenom budeme sem když tak vozit i lidi z dalších měst a dáme tuhle momento, tady jsou nějaký nový věci, které ještě vůbec jsem tady neviděl. Jedna autobusová zastávka, propojíme to teda s cestou, kde zatím no, uděláme normální cestu, akorát tady odsud to teda propojíme a tady odsud půjdeme trošku dál a spojíme to až někam semhle. Dále teda jdeme zpátky se podívat, co budou potřebovat naši lidi. Budou určitě potřebovat kino. To bychom mohli dát přesně na tuhle cestu. Tohle bude fajn. A budeme potřebovat galerie, nějaký věci další. To asi nechci, ale spíš sportovní vyžití. Co já ale nechci, tyhle venkovní budovy. Dole si můžete všimnout, že musí být teplota minimálně 5 stupňů. Jinak to nebude fungovat. Takže bych asi rovnou začal s tím, že jim dáme krycí bazén. A bude to fungovat celý rok, ať je jakýkoliv počasí. Takže tebe bychom mohli dát sem, možná trošku vejš. A zase spojíme to tady hezky všechno cestou. Další záložka, sanita. Jako já očekávám, že naše zdravotnictví nebude zas tak potřeba, protože naši lidi budou mít všechno, bude jim teplo a takovýhle věci. Takže rovnou asi postavíme jenom malou kliniku, bychom mohli teďko. A to bychom mohli postavit tady k té cestě. Pojď, tebe nakonec smažu a zmáčknu to, aby jsme to prohodili na druhou stranu a vězci dáme semhle přímo cestu. Tady půjdeme s cestou dál dozadu, tohle to rovnou potvrdím a tady dáme přímo vodcu takhle. A doufal jsem, že to bude lépe napojit. Tohle je dobrý, takhle. Špitál, ať se všichni tady dostanou do nemocnice, kdo bude třeba. Samozřejmě koupíme i sanitku, vybavíme náš špitál sanitkou, aby to fungovalo. Další věc, teda, co budeme potřebovat, tak je další odpad. A ten bychom mohli přistavět tady pro tyhle dvě budovy. Takhle to bude fajn. A potom tady, když máme tuhle budovu, tak taky malinko tady zvětšíme, ať se tam vejde více odpadu, ať tam vždycky najde celý popelářský auto. Další budeme potřebovat univerzitu. A univerzita je tady. Zdravotní, ale podívej na to, mega budova. Technická, podívej na to, mega budova. Co já ale mám, je bohužel škoda, že v této verzi není nějaká menší univerzita. Tak máme tady mod na malou univerzitu a mám tady tuhle technickou, která je pro 60 studentů. A tohle taky bychom mohli dát někam sem, hlavně jak je to blízko tady k zastávce, když budeme potom vozit lidi z jiných vesnic a měst, který by tady měli studovat. No a taky tohle napojíme krásně. Tohle bude fajn. Dále budeme potřebovat samozřejmě školky, protože lidi s dětma nebudou chodit do práce, pokud je nebude mít dohlídat a na to máme tady školky, kde taky jich přibylo absolutně mraky pro 270 dětí, pro 120 dětí, tato malá školka bude stačit a tu dáme sem pod, dáme tě sem, koukám, že se mi tady automaticky napojila cesta, to nevadí, spojíme to takhle a možná bychom to mohli udělat i tady takhle něco. To bude fajn. No a budeme potřebovat postavit i základní školu. Dětský domov stavět nebudeme, ale základní školu postavíme, 156 studentů, něco takového. A to by se mohli dát tady na druhou stranu. Hele a klidně rovnou semhle, parádní. Tohle to můžeme potvrdit. Co dál budeme potřebovat? Hele, kriminalita, určitě policejní stanici, jim sem teda dáme. To by se mohli udělat takovouhle jakoby hlavní ulici tady. Kde bude teda záchranka, policie a i hasiče bychom sem nakonec mohli dát. Takže tebe dáme semhle, cestu postavíme potom nakonec. Hasiče teda rovnou postavíme i nějaký menší. Ono to sice říká, že do téhle budovy se vejde pouze 30 pracovníků, ale to není zas tak úplně pravda. Pracovníků se tam vejde tolik podle toho, jaký máte auto. No a my můžeme dát jednu hasičskou stanici. Možná bychom ji mohli dát na hlavní. Tohle to bude fajn. OK, další budeme potřebovat soudní dvůr, který máme teda malej, aby jsme vůbec vyřešili ty případy, co tady jsou. A to bychom mohli dát jenom takhle do zádu. Tam něco takovýhleho bychom tady mohli udělat. Super, odsud bychom se měli dostat do všech baráků, takže soudce, pokud bude bydlet v některým tady v těch bytech, tak by se měl krásně dostat. I když ale jako víte co, pro soudce bychom mohli postavit nějaký pěkný baráček tady. A tyhle ty pro 10 workerů, kvalita bytu 89%. Tyhle tady, že bychom udělali takovou jakoby malinká čtvrť, malinký velký, 4 baráky, tohle to bude pěkný. Tohle tady bude opravdu pěkný. A to znamená, že my tady potom povedeme takhle silnici a pak to nějak napojíme. Tohle napojíme ještě takhle, aby jsme se k tomu dostali. A o tohle se postaráme později, to jenom bude teďko takhle načrtnutý, to bude fajn.
tady mě nic nezajímá, semhle půjdeme. Tady my totiž potřebujeme, aby naše lojalita našich lidí šla nahoru a ne jenom dolů, tak jim sem postavíme i nějaký sochy. Postavíme tady strejdu Lenina, k tomu bychom mohli postavit dalšího strejdu Lenina, ukáž 90 metrů dosah a zvedá lojalitu o 4,5%. Vedle u policejní stanice budeš hned naproti takhle, to je fajn. Dále bychom mohli dát strýčka Lenina semhle, tohle bude taky fajn. A potom, aby se pořád báli, teda motivovaní byli, šťastní lidi, tak jim dáme dalšího Lenina semhle. Na vodu, my bychom samozřejmě mohli teďko postavit někde pumpu, mohli bychom z té pumpy to prostě čerpat, poslat to potom do čističky, pomocí chemikálí to začít čistit, ale to je drahý, takže tomu se chce teďko vyhnout. Tak my bychom mohli vodu distribuovat, takže to dáme sem. Já se ještě jednou podívám teda, že opravdu máme celé město pod... Tyjo, nemáme, víte co, možná dáme to sem. Jednu vodu, to bude fajn. A druhou vodu dáme sem. Takhle. Dvě místa, které budeme zásobit teda cisternou a odsud se tam voda už dostane do ostatních budov. A ušetříme tím teďko i hodně za potrubí a takovýhle věci. Další postavíme switch tank, bobkovnu, kterou budeme potom vyvážet. A tu bychom mohli dát někam tady dozadu třeba. A jednu bychom mohli dát taky sem. Jednu semhle. No a zase spojíme to s cestou, ak se nám sem dostane trak potom, hovno cuc, ak se nám dostane tudy, krásně sem. Tak jo, tohle postav. Takže o odpad máme postaráno, normální odpad máme postaráno, o vodu máme postaráno, o odpad tady taky. Další věc, budeme potřebovat začít topit a dáme si sem malý heat exchanger. Já si vůbec nepamatuju, kolik tohle to zvládne, 100 metrů krychlovejch a dáme to hned vedle zastávky, vejde se super a došáhne to po celém městě. Má to pěkný dosah, něco to vypadá kolem 500 metrů. Parádní, takže tebe dáme semhle. Mezitím taky koukám, že už máme dokončeno krásně elektrický vedení, který přichází až k městu, což je úplně super. Takže tady odsát tyhle věci bychom pomaličku mohli zase začít bourat. Jako jedna věc je postavit prašnou cestu, ak si ty auta dojedou sem a potom časem ji upgradeovat na asfalt, to by možná taky nebylo špatný, tak se o to asi pokusíme. Takže odsud. Jako asi jediná rozumná cesta bude tady dolů. No a uděláme tady něco takovýhleho. Tohle je úplně mega, že se povedlo. Ani jsem nečekal, že se tady taková cesta povede přes ty hory. Ale nádherně to vyšlo. No a máme to teda spojený do cest do města, kde jakmile tady postavíme nějakou stavební kancelář, tak ty auta potom tamhle od hranic přesuneme sem. Další věc teda, co budeme potřebovat, tak je elektřina samozřejmě rozvést po městě. A to bychom mohli tady dát pár rozvoden. Jednu bychom mohli dát. Zase ukáž tady, když máme silnici, tak já takhle budeme pokračovat a uděláme tady napojení na tohle a něco takovýhleho bychom mohli udělat. Do tohohle dáme teda jednu rozvodnu a potom tady na severní část dáme rozvodnu sem. Parádní. Do toho samozřejmě bude muset nějak přivést šťávu, takže sem dáme velký transformátor na začátek města. Teďko malinký kabely, 1,5 MW je max, 2,3, dáme tyhle, to bude stačit asi. Ačkej, nechci tě přímo napřímo, takhle ti dáme. A potom ty půjdeš podél cesty. Až semhle dozadu. A tady tě napojíme. Všechno tady potvrdíme i naše cesty. Elektřinu sem dostaneme i jakmile ji napojíme tady na transformátor. A to bychom potom mohli dát high voltage switch, protože budeme určitě potřebovat tady s tou šťávou, co máme přivedenou od hranic, tak to přivést sem do průmyslové zóny a dále potom do železáren, který jsem říkal, že jsou někde tamhle budou. Takže tady postavíme akorát takhle jeden switch a odsud naplánujeme vysoký napětí. Pojď, ty se připoj tudy, odsud budeme pokračovat dál a tahle část půjde do města. A tohle už napojíme taky napřímo. No a asi jako další věc, co bych udělal, tak je teda postavit rovnou nějaký hlavní zásobování města. No a na to bychom mohli dát tady jedno cargo depo, který bude nakládání, vykládání. A k tomu dáme jeden warehouse, nějaký skladiště pěkný, tohle z toho klasický základní nechci, protože to už jsem nabažený až, ale máme tady pěkný skladiště, který by mohlo jít sem. Ale já si nejsem jistý, jestli musí být napojený na cestu tohle skladiště potom pro přístup k hasičům, ale obávám se, že ano. A v tomhle skladišti budeme mít pouze oblečení, jídlo a elektroniku. Stavební materiály a takovýhle věci postavíme někam, což dáme vedle stavební společnosti a rovnou bychom mohli dát velkou pro 4 a 20 vozidel.
No a píchneme ji někam vedle silnice. A konečně máme postavenou stavební kancelář. Každopádně tohle nám samozřejmě urychlí spousta věcí. Jako další věc budeme potřebovat benzínovou stanici blízko našeho města, protože jinak tankujeme všichni tamhle na hranicích. A dáme si to sem na kraj, což samozřejmě podržím kontrol, aby to sem nedávalo štěrkovou cestu. S cestou se teď nechci babrat a chci sem dát pouze tuhle krásně vyježděnou, bahnitou. Je to jedno, hlavně aby jsme tady to mohli zprovoznit. A dále, co budeme potřebovat, tak je dočasná benzínová stanice. Jsem si vlastně uvědomil, že bez elektřiny tohle to nebude fungovat. Naproti píchneme tuhle, co je zadarmo, a přiřadíme naší cisterně, kterou máme už tady vzadu. Pok čoveče, semhle dozadu. Za prvý semhle do stavební kanceláře odvez palivo, ať auta můžou tankovat rovnou tam. A ty nemůžeš najít cestu sem, aj, protože mi tady, jasně, tohle z toho chci zrušit. Ne, tohle z toho nechci zrušit, jak zruším demolici, výborně. Tady dáme jenom prašné cesty. Takže ještě jednou, pojď sem a tady taky vylož palivo, výborný. No a teďko stavební kancelář samozřejmě, workly zatím budeme brát jenom z hranic, protože nemáme ještě město, to je jasný, stejně tak štěrk a stejně tak kompletně všechno. To znamená, že všechny tyhle ty auta budeme moct přesunout a můžeme dát všechny, pojď, pojď sem, parádní. A jakmile všichni tady odsud odjedou, tak tyhle stanice můžeme zbourat. Boží, hned to tady vypadá líp, necháme to akorát distribuční office na palivo, který tady odsa teda vozí palivo. A do tamhle dozadu, co ty jsi zablouděnej? Ale neboj, pojď, tobě dáme domov tady, budeš bydlet tady teďko, chudáku. Každopádně, dámy a pánové, tohle máme teda připravený. Další věc potom, co budu muset udělat, protože pravděpodobně město nestihneme postavit před zimou, tak budeme se potřebovat postavit o servisní služby. Tady dáme zadarmo technická kancelář, pod sem zase jenom štěrková cesta, dáme tě sem a koupíme sem teďko vozidla na odhrabávání sněhu, což bychom mohli dát. Asi tyhle škodovky, ty jsou jako fakt mega dobrý, 62 km za hodinu a 23, když hrabou. A hlavně jiný tady vlastně ani nejsou. Aha, takže 1, 2, 3 vozidla, ty nám tady budou stačit. Chci, aby hrabali teda kompletně všude, kam došahnou, akorát se nějak nestarali, opravdu priorita na bahnitý cesty 5%, hlavně štěrkový teďko, což jsou jediný další, který máme. Tak jako tak, pro tuhle epizodu je to skoro všechno. Poslední, co jsem chtěl udělat, tak samozřejmě my si potřebujeme označit, kde máme město. No a to bude tady. Jediná cesta do města vede tudy, takže bychom mohli udělat, že město bude tady tudy vjezd do města a tady tudy výjezd. A to bychom mohli dát třeba semhle. Tímhle uzavřeme, aha, budeme muset počkat asi, až se postaví celá tahle cesta, což je škoda, ale OK. A tímto, když uzavřeme tenhle areál, tak auta automaticky budou jezdit jenom 50 km rychlostí ve městech. Já vím, řeknete, ty, ale proč, když budou jezdit strašně pomalu mezi továrnama a takhle? Kvůli realističnosti. Mně se to takhle líbí, že budou schválně pomalejší, takže tohle bude, si myslím, super. No ale tohle všechno až v další epizodě. V další epizodě se uvidíme, jakmile tohle všechno bude postavený. Tak jo, díky za váš čas, nezapomeňte dát like a u další epizody zase čau.